Ahoj lidi, já jsem Tom a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu bych vám chtěl představit tipy na kosmetické nástroje, které možná potřebujete a možná taky nepotřebujete. Jak už asi všichni víme, tak kosmetika není jenom o produktech, které nějakým způsobem nanášíte na pleť a ty tam potom zanecháváte a ty nějak fungují, ale je to taky o nějakých přístrojích a nástrojích, které vám pomůžou s vaším problémem. Ať už se to týká čištění pleti, nebo ať se to týká nějakého anti-age přístupu k vaší pleti, anebo taky poslední dobou velmi oblíbenému tématu, a to jsou masáže pleti. Pro dnešní video jsem si právě připravil tyto tři kategorie, v kterých vám zmíním produkty, které jsem měl tu možnost vyzkoušet, a zároveň vám prozradím, které z těchto produktů vám doporučuju a které si myslím, že opravdu potřebujete. A taky u některých produktů vám řeknu svoji zkušenost, na základě které bych vám ty produkty úplně nedoporučil a myslím si, že byste na nich mohli ušetřit tím, že si je nekoupíte. Tak můžeme jít na konkrétní produkty. První kategorie, kterou bych chtěl právě tady tohleto video začít, jsou masážní pomůcky. Poslední dobou to vidíme všude, že spousta instagramových influencerek nebo influencerů ukazují, jakým způsobem si právě masírují svoji pleť. Musím říct, že tady ten trend mě velmi zaujal a právě jsem si o něm i hodně zjišťoval na zahraničních stránkách, které víc popisovaly to, jakým způsobem tady ty masáže fungují a jakým způsobem může vaše pleť prosperovat díky těmto pomůckám. První produkt, který vám tady v této kategorii zmíním, je od značky New Face. Tohle zařízení se jmenuje Mini Facial Toning Device. Tady tohleto zařízení nebo přístroj je právě dělaný na to, aby vám právě zpevnil kontury obličeje. Tento produkt tady nemám, měl jsem ho právě půjčený od kamarádky, kdy jsem ho asi nějaký měsíc testoval. A musím říct, že i u mojí pleti, která zatím jako je nějakým způsobem mladistvá, tak jsem viděl velké rozdíly právě po tom nějakým 14-denním používání. Ten produkt vy používáte tak, že vlastně masírujete tu pleť směrem k vzhůru, tak aby právě jste tu pleť kdyby nějakým způsobem zpátky tahali do toho místa, kde byla původně. To právě dělá efekt toho, že se vám ta pleť vrací do původního tvaru a právě díky té technologii se ty svaly zase opět dávají na to svý místo a nejsou tolik povadlí. Myslím si, že u lidí, kteří jsou například starší nebo mají větší problémy právě se stárnutím, anebo například už s povadlými konturami, si myslím, že bude mít tady ten produkt velké výsledky, takže určitě doporučuju se na ten produkt podívat. Je to trošku drahší záležitost, ale na základě těch výsledků, které jsem právě i u sebe viděl, si myslím, že to je opravdu dobrá investice. Další věci, které jsou poslední dobou opravdu strašně oblíbené, jsou Jade Rollery. Já tady mám právě tady tyhle dva, vypadá to vlastně úplně stejně, jeden právě nemá to zakončení, druhý má právě větší a menší. Má to vlastně fungovat tak podobně jako u toho New Face, akorát bez té přidané elektrické stránky. Má to fungovat tak, že si masírujete právě tady tyhle ty kontury, dá se to právě použít i různými způsoby. Na internetu je spoustu návodů, jakým způsobem tady tyhle ty Jade Rollery používat. Musím říct, že já jsem se nedonutil to používat každý den. A když jsem to používal týden v kuse, tak jsem bohužel neviděl žádné extra výsledky. A hlavně jsem našel spoustu studií, které právě od tady tohletoho způsobu jako odrazují, že to není úplně dobrý. Co je důležitý, pokud chcete používat tady tyhle ty rollery, je, abyste vždy masírovali tu pleť nahoru. Protože ve chvíli, kdy vy to děláte směrem dolů, tak samozřejmě stahujete ty svaly a tu kůži níž, což právě dělá gravitace a to nikdo nechce. Efekt, který si myslím, že tady tyhle ty rollery mají kladný, tak jsou právě, že třeba pokud ráno trpíte na nějaké váčky pod očima nebo nateklý oči celkově, tak je právě super, že vy si právě přiložíte ten roller na to oko a tím, že to je nějaký kámen, tak vám právě jako studí na tom očním okolí a stahuje ten otok. Ale bohužel, co se týče nějakého jako rolování a nějakého efektu, jsem já bohužel neviděl. Další věc právě z této kategorie nějakých kamenů, krystalů, které se používají na masírování pleti, je právě tento gua sha kámen. Opravdu myslím, že každý člověk, který se trošičku zajímá o skincare, viděl tady tenhle ten kámen, že ho někdo používá. Opět stejně jako u toho Jade Rolleru se to má používat právě na ty kontury, kdy vy nějakým způsobem vytahujete nějakou stranou toho kamene, vy vlastně tu pleť vytahujete a masírujete ty kontury tak, aby právě to dělalo ten efekt toho, že vám to zpátky navrací právě ty povadlé svaly a prokrvuje to tu pleť.
Zase, našel jsem spoustu studií, které byly kladný, ale spíš víc těch negativních, kde lidi právě upozorňují na to, že žádný právě tady ten jako tvrdý pohyb, kterým vy jakýmkoliv způsobem vytahujete tu pleť, není úplně pro tu pleť zdravý. Takže si dávejte pozor, možná si o tom něco zjistěte. Já musím říct, že jsem to zkoušel, ale neviděl jsem tam zase úplně nějaký efekt. Možná u starší pleti nebo nějaký povadlejší pleti to bude mít větší účinky, ale opravdu bych si dal pozor, abyste si právě tímhletím spíš neuškodili a tu pleť ještě víc nevytáhli. Takže za mě tady tyhle ty kamenový rollery nebo jade kameny, kterýma si právě masírujete pleť, úplně jako nevidím v tom tu přidanou hodnotu, kterou by to na tu pleť mělo mít, a zase si úplně jako nepotřebujete kupovat roller na to, abyste si chladili oční okolí, to zvládnete s kostkou ledu nebo nějakým studijním předmětem, takže za mě tady tohle to úplně jako ne. Schválně mi dejte vědět dole do komentářů, jestli jste to zkoušeli a jestli vám to nějaký efekt udělalo, protože já opravdu jako jsem žádný nezaznamenal. Roller, který ale u mě opravdu funguje a používám ho dost často, je právě tady tenhle ten roller. Tenhle ten roller mi právě dovezla kamarádka z Koreje, ale myslím si, že to je právě napodobení na rolleru od Nurse Jamie, což je slavná americká kosmetička, která má právě tenhle ten roller ve svém portfoliu. A musím říct, že to je celkem drahý. Nevím, za kolik to právě ta moje kamarádka v té Koreji koupila, ale co jsem viděl právě ten originál, tak to vypadá úplně stejně. Je na vás, jestli si chcete pohledat na internetu nějakou napodobeninu tady těch rollerů, dělá to už spousta značek, anebo jestli půjdete přímo do toho originálu od Nurse Jamie, který bych tady chtěl určitě zmínit, protože to vynalezla ona, tak by to bylo fér. Já používám tady tenhle ten už asi rok a půl a musím říct, že tady tohle je fakt skvělý. Má to na sobě takový magnetický vroubky, které vy, když masírujete třeba právě tady tuhletu kost, tak vám to právě pomáhá s tím prokrvením té kůže, ale nedělá to nic, že by to nějak vytahovalo tu pleť. Vlastně vy jenom prokrvujete tím pohybem to okolí. Je to skvělý, že právě to můžete používat jak na tváře, tak právě na tu hranu obličeje. Dá se to použít i na čelo. Takže úplně skvělý. Musím říct, že velký efekt vidím právě u tady tohoto rolleru používání právě na tady tuhletu kost, kdy vy vlastně chcete, aby ta kost byla co nejvíc viditelná, a právě tím, že to prokrvujete, tak mám pocit, že prostě ta jawline, nebo ta, já nevím, jak se to jmenuje, ta kost. Možná je to, ne, to není lícní kost. Jaká to je kost? Nevím, prostě na tady tuhletý kosti. Jak se to jmenuje? 2000 years later. Schválně mi dejte vědět do komentářů, jestli víte, jaká tohle je kost, protože já jsem úplně totálně vymletý. Takže určitě tady tohleto doporučuju, abyste se na to koukli, ať už na ten originál, nebo někde na nějaký dupe. Fakt to funguje a našel jsem na to spoustu kladných recenzí i doporučení od různých dermatologů a plastických chirurgů, kteří to právě doporučují na základě toho, že to skvěle prokrvuje tu oblast a žádným způsobem to právě tu pleť netahá, což dělají právě ty rollery, které jsem vám ukazoval před chvilkou. Takže určitě doporučuji kouknout a schválně dejte vědět, jestli právě tady ten roller znáte a jestli s ním máte nějaké zkušenosti. Další kategorii nástrojů nebo pomůcek, o které bych tady chtěl mluvit, jsou nástroje na zmírnění stárnutí nebo anti-age. I přesto, že mi je 25 let, tak se snažím tu svoji rutinu přizpůsobit tomu, aby jsem nějakým způsobem předcházel tomu stárnutí pleti. Už nějaký 2-3 roky používám derma rollery. Je to vlastně takový váleček, který má právě na sobě takové mikro jehličky. Musím říct, že tady tenhle ten produkt nebo nástroj je trošku kontroverzní, protože je strašně jednoduchý to, abyste ho použili špatně. Ať už se to týká toho, že ho špatně vydezinfikujete, nebo že právě nevíte, jaký typ pleti máte, máte například akné, tak v takovou chvíli ho vůbec nesmíte používat. Nebo pokud máte citlivou pleť, je opravdu nutné, pokud se do něčeho takového budete pouštět, abyste tu pleť znali. A pokud si úplně do toho nevěříte, tak to radši nechte na nějakým dermatologovi nebo na nějaké kosmetice, která s tímhletím právě pracuje. Já osobně, jak už jsem to řekl tady milionkrát na tomhletom kanálu,
tak vím, že tu pleť mám nějakým způsobem hutnější a můžu si k ní jako víc věcí dovolit. Takže jsem právě ten Derma Roller vyzkoušel asi před 3 lety a musím říct, že to je fakt skvělý produkt, pokud opravdu víte, jak ho správně použít. Nutné, jak už jsem řekl, je ho skvěle dezinfikovat. Ta pleť, na kterou právě vy ten Derma Roller používáte, musí být skvěle vyčištěná a neměl by na ní být jakýkoliv náznak zápalu, ať už máte třeba nějakou rosaceu anebo právě akné. Nesmí nic takového být, protože by vám to ten problém ještě mohlo více zintenzivnit. Takže pokud máte tu pleť zdravou, tak právě je super ten roller použít, že vy vlastně rolujete buď nahoru, anebo do boku. A ten roller vám právě do pleti dává takový mikro jehličky, kterým právě se donutí ta pleť, aby se nějakým způsobem více regenerovala, aby se právě zvýšila produkce kolagenu. Ta pleť je potom taková vyplejší, je rozjasněnější. A zároveň, pokud právě potom rolování vy použijete nějaký sérum, tak to sérum jde fakt jako reálně mnohem víc do hloubky, protože právě vy tam uděláte ty mikro dírky právě díky tomu Derma Rolleru. Takže co je úplně skvělý, že já si vždycky udělám nějaký jemnější peeling, použiju právě ten Derma Roller, který právě mi tu pleť jako prodírkuje, udělá tam právě ten prostor pro to, aby to sérum šlo mnohem líp, a použiju na to následně právě třeba kyselinu hyaluronovou a uzavřu to retinolem. To je za mě úplně nejlepší kombinace, jakou můžete použít, protože fakt ráno se probudíte a ta pleť je úplně vyměněná. Těch Derma Rollerů je obrovské množství za obrovsky rozmanité ceny. Dávejte si pozor, abyste ten Derma Roller koupili fakt kvalitní. Něco si o tom nastudujte, zjistěte si, z jakých materiálů by právě ty jehličky měly být, tak abyste právě jako neměli nějaký nekvalitní produkt, který vám třeba po pár použitích zrezne a můžete si do té pleti nanést nějakou infekci, to opravdu nechcete. Takže zase u čehokoliv, co chcete použít na svůj pleť, si o tom prvně něco zjistěte, jakým ideálním způsobem se to má používat, jakými směry se to má používat, jaké produkty na to potom můžete nanášet, je opravdu důležité si o tom pořád něco zjišťovat. Nedělejte to prvoplánově, aby se vám fakt nestalo něco s tou pletí, protože přece jenom je to do té pleti větší zásah, než když si nanesete špatný sérum. Takže za mě určitě doporučuju, ten efekt je skvělej. Pokud se vám třeba dělají jako mě nějaký mimický vrásky třeba na čele, tak to pomáhá fakt jako redukovat a je to fakt skvělý. A taky mi přijde, že to jako pomáhá právě s tím, aby se vám ta pleť rozzářila a aby se textura zjemnila. Takže určitě moc doporučuju, ale fakt je důležitý nějaký research před tím, než tady ten produkt začnete používat. Další anti-age produkt, který bych vám tady chtěl ukázat, je takovej polštář. Já ho mám od značky Slip a je to právě polštář, který je ze 100% hedvábí. Je to opravdu to nejkvalitnější hedvábí, které dokážete koupit. Ta cena tomu taky bohužel odpovídá. Je to právě polštář, u kterého je ideologie taková, že to hedvábí by mělo udržovat nějakou hydrataci ve vaší pleti i ve vašich vlasech. Nemělo by to ty vlasy nebo pleť přesušovat a tak by právě ta kvalita té pleti nebo kvalita vlasů měla být co nejvyšší. Zároveň to hedvábí by mělo dělat to, že pokud hodně spíte třeba na boku nebo na břiše, tak by to mělo dělat to, že vlastně ta pleť se vám co nejméně zatlačuje a dělá to nějakým způsobem prostě ty otlačeniny, které můžou právě víc zrychlovat to stárnutí. Jak říkám, úplně to není věc, u který vidíte výsledky za nějakých 14 dní, měsíc, rok. Je to spíš jenom nějaký jako asi pocitová věc, u které si říkáte, že fakt se snažím dělat pro tu pleť co nejvíc, tak aby byla co nejzdravější a abych předcházel tomu stárnutí co nejvíc. Takže je to spíš jenom takový produkt, u kterého si říkáte, snad to funguje. Ale za mě jako je to fakt super, už jenom kvůli tomu pocitu, když si na to lehnete, je to takový jemně chladivý, jemný a fakt je to super, takže zkuste, vyzkoušejte, zase si o tom třeba něco najdete, třeba vás to zaujme. Produkt, který jsem zkoušel taky asi 2 měsíce, byla maska od značky Desi. Nevím, jestli se to takhle čte. Je to maska, která je založená právě na té světelné terapii. To znamená, že vy vlastně máte takovou masku, já vám to tady hodím určitě jako obrázek, která právě svítí různý barvy světla. Každý to světlo má jinou funkci pro vaši pleť. Například některé světlo je dobrý na akné, některé světlo je dobrý na dezinfekci pleti, některé světlo je dobrý jako
anti-age, je tam opravdu různý spektrum toho světla a vy to zase používáte nějakou dobu každý den. Na základě právě toho vašeho problému, takže pokud máte akné, používáte určitý druh světla a to by vám právě mělo zlepšovat tu kvalitu pleti. Tady tu masku, která stojí asi nějakých 30, možná i víc tisíc, jsem měl právě půjčenou od kamarádky a testoval jsem to a musím říct, že ten efekt tam byl, ale nebyl až tak velký na to, abych si právě tady tu masku koupil a investoval do toho ty peníze. Myslím si, že pokud jsou lidi, kteří například trpí opravdu akné ve velký míře a nepomáhá jim prostě žádný krémy, žádná léčba, tak tady tohleto by vám mohlo pomoct, protože právě je tam spousta druhů světla, který například pomáhá s tím, že tu pleť dezinfikuje, tak aby se tam ty bakterie množily co nejméně. Nebo je tam světlo, který napomáhá léčit tu pleť. Takže zase pomáhá to právě proti tomu akné. Ale musím říct, že já jsem tam úplně ten efekt takový neviděl. Asi bych to musel testovat víc a zase si myslím, že to je stejně jako ten polštář. Je to jeden z těch produktů, který prostě jako testujete nebo používáte delší dobu a uvidíte fakt až po delší době ty výsledky. Takže jsem stále takový na vážkách, jestli koupit třeba nějakou levnější variantu a testovat to. Ono zase záleží strašně moc na kvalitě těch světel, které jsou v té masce obsažený, protože ne každý to světlo dělá přesně ten efekt, který by to mělo dělat. Určitě, jestli jste někdy byli na nějaký kosmetice, u nějaký kosmetičky kvalitnější, tak právě ty tady ty světla používají právě jako takový jako až studiový, nebo fakt jsou takový větší kvalitní a právě používají například červený světlo pro to, aby vám tu pleť po nějakým zákroku sklidnili a aby se ta pleť lépe regenerovala. Takže určitě koupněte, jestli vás to zaujme. Já jak říkám, tak úplně jsem tam neviděl nějaký obrovský efekt. Ale jak říkám, já zase jako nemám pleť, která by byla extrémně aknózní, extrémně stárnoucí nebo nějaká dehydratovaná na to, aby jsem právě viděl nějaký extra efekt, ale jak říkám, plánuju asi do budoucna koupit nějakou možná levnější variantu a zkoušet to používat fakt pravidelně a dlouhodobě po dobu třeba roku, dvou a třeba by tam nějaký větší efekt byl. Každopádně si myslím, že to je fajn prevence a je to skvělý taky proto, že si uděláte čas fakt jenom pro sebe a po dobu třeba těch 20-30 minut, kdy to světlo používáte, můžete fakt si odpočinout bez nějakého telefonu, televize nebo práce a jenom se zamyslet sami nad sebou. Takže to si myslím, že už jenom proto je to třeba fajn. Ale jako nemusíte si kupovat kvůli tomu masku za 30 tisíc, takže nechám to na zvážení váš všech, ale mě to zaujalo. Další věc, kterou bych tady chtěl zmínit, je používání takové té břitvy na dermaplaning. Myslím, že tady ten trend už je tady asi 3-4 roky, možná i díl, je to právě to, že vy používáte takovou břitvu, která vám odstraňuje jak odumřelý buňky, tak právě i takový ty mikrochloubky, který má mnoho lidí na pleti. Musím říct, že já osobně tady tohleto nepoužívám, protože tím, že jsem prostě muž a rostou mi vousy, tak se holím žiletkou a de facto je to stejný. Ale třeba u holek, který znám a některý mají právě takovou tu broskvičkovou kůži nebo takový ty mini vlásky neviditelný, tak musím říct, že to dělá fakt skvělý efekt, pokud na to jdete ke kosmetičce nebo pokud si to děláte sami, tak tam ten efekt je fakt obrovský, co se týče třeba nosení make-upu. Protože samozřejmě, pokud tam ty chloubky nemáte, tak vám to opticky nějakým způsobem vyrovnává ten tón pleti nebo i tu pleť jako takovou a pak třeba make-up samozřejmě se jako vrství nebo lehne na tu pleť mnohem líp a dělá to mnohem hezčí efekt. Co já vím, tak právě to dělá spousta různých moderátorek v televizi, protože ty samozřejmě potřebují, aby ta pleť a ta textura té pleti byla co nejjemnější a tam ten efekt je obrovský. Mám ve svém okolí kamarádky, který třeba s tímhletím problém mají a úplně se jako toho bojej si tady tu metodu nechat udělat nebo ji vyzkoušet, protože se bojí, že by jim právě ty mini vlásky začaly nějakým způsobem růst ve větší míře a třeba silnější a tmavší. Tady tohle to nechám na zvážení váš všech. Zase je to metoda, u které si můžete trošku nebo víc ublížit, pokud to použijete špatně. Takže pokud se na tohle to chystáte, tak možná doporučuji si prvně zajít do nějakého salonu, kde to dělají, abyste viděli ten efekt, jestli to opravdu stojí za to, anebo si fakt nakoukat nějaký kvalitní YouTube videa, nějaký
nějakých kosmetiček, které ukazují, jakým správným způsobem tady tuhletu metodu dělat. Ale jako co jsem viděl efekt u různých lidí, tak je fakt obrovský. Takže určitě koukněte a zase mi klidně dejte dole do komentářů vědět, jestli vůbec tady tuhletu metodu znáte. Tak můžeme jít na kategorii čištění. Musím říct, že v tady této kategorii jsem asi nejvíc zběhlý, protože právě díky nějaký problematický pleti mám větší tendence k tomu, abych tu pleť co nejlépe čistil. Začal bych právě ultrazvukovou špachtlí. Já tady mám špachtli právě od Nurse Jamie. Je to vlastně ten stejný výrobce, jako jsem vám ukazoval ten roller. Tak tady ta ultrazvuková špachtle má být na takový dva druhy péče o pleť. Buď tím tu pleť čistíte, což znamená, že vy právě si namočíte obličej a pak právě jedete po té pleti. Ta voda, kterou máte v té kůži a v těch pórech, je právě tou ultrazvukovou špachtlí, jak kdyby nějakým způsobem nadlehčována. Díky těm ultrazvukovým vlnám je právě jako nadlehčována a vytahuje vám to nečistoty z pleti. Takže to musím říct, že je fakt super, pokud máte rozšířený pory. Stává se vám, že se vám často ucpávají. Mně se často třeba stává, že po nějakých krémech nebo o sérech se silikonama se mi ty pory bohužel ucpávají mnohem víc. Takže tady tohleto je super. Ale zase je to jeden z těch nástrojů, s kterým si prostě můžete ublížit. Ta druhá funkce té ultrazvukové špachtle je právě naopak to, že vy si dáte na pleť třeba sérum a zase tou druhou stranou té špachtle právě jezdíte po té pleti a ta zase tu vodu zpátky vtlačuje do té vaší pleti. Je to produkt, kterým si bohužel můžete zase uškodit. Opravdu doporučuji se kouknout na různá naučná videa o tom, jak tu špachtli používat. A zase doporučuji si trošku zjistit něco o tom, jaká špachtle je dobrá, na který jsou dobrý recenze, abyste nekoupili nějakou nejlevnější, která je někde objednaná z Číny a vůbec to nebude dělat ten efekt, nebo vám nedej bože třeba zrezne právě ta kovová část té špachtle. Takže zase doporučuji nějaký ten research, abyste opravdu si ty pleti neuškodili a aby to mělo ten správný efekt. Hlavně je důležité opravdu dělat toto správnou stranou, tak abyste si právě nemysleli, že teďka čistím pleť, ale právě tu špínu v těch pórech nebo ty nečistoty tam ještě víc zatlačovaly. Takže zase doporučuji si o tom dělat nějaký research. Opravdu to není úplně jako pro nějakého lajka, který vůbec není, co s tím má dělat. Fakt byste si mohli ublížit a to nechcete. Takže doporučuji fakt ten research. Co jsem ještě zapomněl zmínit je, že vždy k té ultrazvukové špachtli používám nějaký napařovač. Já mám nějaký napařovač, který jsem dostal, myslím si, že je z Lidlu. Je to prostě klasický napařovač, kdy vám ten přístroj vlastně kdyby vhání takovou teplou mlhu do obličeje a pomáhá to právě na to, aby se ty pory zahřály, otevřely a zároveň ta pleť je namočená, takže právě pro tu ultrazvukovou špachtli je to vlastně úplně to nejlepší, že ji nemusíte nalehčovat nějakým sprejem nebo vodou z vodovodu, ale rovnou právě tady ten kdyby napařovač vám právě ty pory otevře a to napomáhá ještě mnohem líp tomu čištění toho ultrazvukovou špachtlí. Další věc, co se týče čištění, jsou takové ty silikonové kartáčky, ať už je to Foreo, nebo to jsou jiné značky, nebo používáte ty kartáčky, které nejsou na sonické bázi, tak tady tohleto můžu zvřele doporučit, ale zase není to úplná nutnost. Není úplně jako nutné mít ten elektrický sonický kartáček, když vám stačí jenom takový ten PET, ať už je to z AliExpressu, nebo ať je to třeba od Dermalogic, která ten PET má a je super, tak je to celkem jedno, ten efekt to dělá, řekl bych, dost podobný. Ale fakt je super to, že vám tu pleť to skvěle vyčistí. Další z těchto kategorie nějakých kartáčků jsou takové ty kartáčky, které jsou na bázi štětinek. Dřív byl hodně oblíbený Clarisonic, já jsem ho taky měl, ale musím říct, že i když mám tu pleť hutnější a můžu si ledacos dovolit, tak tady tohleto mi na každodenní bázi rozhodně nevyhovovalo a přišlo mi to, že úplně jako jsem tam neviděl ten efekt toho hloubkového čištění. Takže zase nechávám na vás, na nějakým researchi, jestli to je opravdu je potřeba. Za mě úplně jako bych víc doporučil rozhodně ty sonické kartáčky, které jsou právě na tom bázi z silikonu a ne těch štětinek. Ty štětinky mi přijdou, že můžou zbytečně moc dráždit tu pleť. Poslední produkt právě z tady ty čistící kategorie je od Sarah Chapman a je to právě takový ten přístroj, který vám vytahuje z těch pórů ty nečistoty. Takový ten jak kdyby vysavač
na pory. Tady tohoto jsem měl zase půjčený a musím říct, že mi to vůbec nevyhovovalo. Musím říct, že nikdy jsem neměl asi tak ucpaný pory nebo takovým způsobem rozdrážněný pory, jako právě po tady tom vysavači na pory. Spousta těch pórů se mi zanítilo, udělalo se mi fakt jako velké akné všude na obličeji a přišlo mi to, že to vždycky jako vytáhlo z těch pórů jenom nějakou část těch nečistot, zbytek to tam nechalo a ten pór byl nějakým způsobem rozdrážděný a to právě potom zapříčinilo to, že se ten pór nějakým způsobem zanítil. Takže tady tohle to úplně jako nedoporučuju. Vím, že i některé kosmetické salony mají nějakou asi jako lepší verzi tady tohoto produktu, která je možná silnější. Třeba to vyzkoušejte tam, ale úplně na nějaké domácí podmínky bych to určitě nedoporučil. A to si myslím, že zrovna toto zařízení není úplně jako nejlevnější, takže myslím si, že ty levnější nebudou o moc lepší, spíš horší. Takže určitě si na to dávejte pozor a trošku jako přemýšlejte předtím, než uděláte nějakou takovou investici a zase research. Tak jo, to by bylo k dnešnímu videu a těm produktům, který doporučuju nebo nedoporučuju, všechno. Víc jsem toho nevyzkoušel, ale určitě mám spoustu produktů nebo nástrojů, které bych chtěl rozhodně na pleť vyzkoušet. Tak mi schválně dejte vědět do komentářů, jestli vás třeba zaujalo něco jiného, nebo právě nějaké tady ty produkty znáte, používáte, nebo chcete vyzkoušet, určitě se rád na tohleto téma pobavím a můžeme si navzájem vyměnit nějaké zkušenosti. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu a budu vám moc vděčný, pokud dáte like, nebo napíšete nějaký komentář k tomuhletomu videu a dáte odběr tomuto kanálu. Moc mi to pomůže a budu moc rád, když tady budeme moc budovat nějakou komunitu. Tak jo, děkuji ještě jednou moc za zhlédnutí tohoto videa, moc si toho vážím a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se moc hezky, čau!